Takže ten je fakt dobrý. Ochutnal jsem Ultra Boryše, jsem ochutnal malinu, jsem zase ochutnal další malinu a fakt dobrý. Ta malina je fakt super a Ultra Boryš je taky super. Ale třeba ten Galaxy nebo Tropical Colu jsem ještě neochutnal. A už jsem oškenoval tuhle plechovku. Takže koukej, tady mám oškenování, tady to jsem taky oškenoval, jenom mě oškenoval brácha. Tak super. Máš to moc kvalitní, fakt dobrý, fakt tě mám rád. Koukám se na tvoje videa, koukej. Je to fakt super, ty tvoje videa. Mám tě rád, koukám se na tebe, ale vydávej víc často videa. Prosím. Fizzy drink. Fakt tě mám rád. Koukej. Ty máš tu hru. Fakt. Ten Ultra Boryš mi chutnal. Ten mi fakt chutnal. A mám tu u Boríška. Kuřecí maso na grilu. Koukej, tyjo, Boríška mám. Je fakt super. Super video. Okay. Jsi fakt super youtuber na světě. Ultra Boryš. Boríšek. Mám tě rád, nejvíc rád. Ta malina byla dobrá. Lepší je ta malina než tady drink. To je víc lepší. Prosím, můžeš mi dát ten YouTube baton. Já jsem vždycky chtěl mít YouTube baton. Děkuju. Fizzy drink. A někdy ochutnáme Galaxy. Fizzy drink. Fakt super. Ahoj.